Moje kochani, bratři a sestry, v jméně Ježíše Krista, jsme tady, kde váš pán Ježíš Kristus zůstal bitý, tam, kde prochází korona i černá jeho hlava, tady váš, kde pán Ježíš Kristus dostal výrok, že umírá na křížu za každého z nás, za tebe i za mě. Já prošu tě v jméně Ježíše Krista, neopuštěj Jezusa, neopuštěj, bo tady váš pán Ježíš Kristus vykupil tebe i mě, aby můžeme žít věčně, kochani. Боже благословен, нех Бог ти го проважи благослови. Амен.